Ahoj všichni, přeju pěknou neděli, vítá vás Elišotr u dalšího videa. Dneska si ukážeme záznam s M47 105/55, jedná se o italský tank. Ještě než si pustím záznam, tak vám ukážu, jaký to má pancerování. Takže věž tady má pancerování 62, trup 101, takže na berko, jaký to má, takže pancerování nic moc, je to hodně papírový. Modifikace máme tady základní munici APDS, a ta nám nabízí 303 mm na 10 metrů, pak tu máme Heše 127 mm a pak tu máme IDFS, ty mají 400 mm. Když se podíváme na americké verze na 7.7, máme tady M47 Pattern 2, takže ten tady má kanon pouze 90 mm a italský tank má 105 mm, takže to nám tady nabízí na 7.7 americký tank, takže ten má tady pouze APčka 121 mm. Má tady podobný bušný výborný, ale ty neprobijou ani čelně, ani H2, takže za mě taky pade z dolu. A pak to mají APCRka, dva typy, které mají vysokou probojnost, ale samozřejmě použitelnost je trošku jináčí, je trošku horší, víme, že to není moc spolehlivý. Pak jsem tady našel M60 a jedničku Pattern AOS, podíváme se ještě na modifikace tohle tanku. Takže tady už jsou APDSka, stejně jak má italský, tak M47 105/55, ale i tady test a APDS mají menší probojnost, tady test mají 260 a předtím, jak jsem vám ukazoval, tak italský tank M47 má 303 mm probojnost na 10 metrů, jinak Heše a Hity, ty jsou na tom stejně, takže můžete vidět, že i přesto, že tady ten znak má nízký berko, tak má docela to budou munici. A teďka si ukážeme záznam ze hry. Všichni připraveni, let's go, šmejdi. Buongiorno, vítám vás na mapě Polsko. A ještě než se tady něco začne dít, tak vám tomu tanku něco řeknu. Tady ten tank vychází z tanku M26 a z M46. Po těch dvou tancích zdědil podvozek, tady ten podvozek je odpružen pomocí torzních tyčí. Jinak byla tady změněna i věž, ta věž samozřejmě je víc pancerovaná, plus co je tady jináčí, je také pohyb věže, u M46 byl pohyb věže elektrický, tady u tohle už je hydraulika. A tady byl jeden tank tady, T34, ta zdí. Jak to dopadne, přesně, to jsem neviděl. Tak jinak celkově, co u toho tanku bylo špatný, tak je to, že je špatný, no, spíš jako neefektivní. Tak byl motor, tenhle motor, tohle tanku je benzínový, není naftový, a tím pádem u toho tanku činí dojezd pouhých 60 km. Tam příklad třeba u ruského tanku T-54, tam je vlastně jsi motor naftový a tam je dojezd úplně někde jinde, tam se to pohybuje kolem 800 km. A jinak teďka mám tady objekta a do věže jsem ho trefil, trošku víc doprava a myslím si, že bych plán ránu. Ale můžeme tady vidět zajímavý kill, teď se tady na mě zprava střílí Leopard, ale já jsem ho nedostal kanonem, já ho dostanu kulometem. Je to zajímavý, já jsem ho kulometem vničil. Já tady zprava do mě dotíral za Leopard, už mě po druhý zapálil. Kdyby po mě ještě jednou vystřelil, tak by bylo po mně. Naštěstí tady mě zapálil po druhý. Naštěstí jsem se otočil a říkal nám, jsem se už dávno otočil. No, dal jsem mu trošku výš, dal jsem mu hlavně střelce. A druhá byla přesná do munice a je po něm. A já si myslím, že od toho hráče dostal na server, že to mě takhle dvakrát střílel, nic neudělá pořádně. No, udělal, zapálil mi dvakrát. Jsem obrovský štěstí, takže máme tady druhý kill. Vlastně už kecám třetí kill. No a mezi tím se tady opravím a půjdeme dál. Jinak celkově s tím tankem se mi hrálo. Jako za mě tenhle tank je takový nic moc, je to papírový, ta věž fakt nevydrží, když jsem viděl video, že ta věž byla dobrá, ale tenhle tank nebyl proti takovým takům, jako je Tiger vyháčko stavěný. Takže za mě ten tank je hodně papírový. Jinak mobilita zpočátku je to katastrofa, je to strašně pomalý.
je to onerví, musíte si zkoumat fakt ty modifikace a pak ten začne trošku fungovat. Tady zleva máme Ferdinanda. Já jsem ho nasáhl, můžete, jsem ho nasáhl. Zapálil jsem ho a během chviličky to se stane, on asi bude s tým hasičák, nebo nevím, ale on uhořil strašně rychle. A máme tady další kill. Nečekaný kill, ani jsem o tom killu podaně nevěděl, až potom ve finále, když jsem dával killu. Tam je o jednu kill navíc. Tady máme tady další kill Ferdinanda, takového nešťastného. Ale trošku smůlu, že asi bude svak nebo hasičák. Jinak celkově jaký střed tady u toho používám, můžete vidět, používám pořád ty základní. Jo, APDS, jenom probojný, nepoužívám hity, protože ty hity jsou takový jako, no si nevěřím, jo. Jsou tady boty, jsou tady keře, jsou tady stromy a všechno. A já prostě potřebuji střelu, která vystřelí a teda zasáhne svůj cíl. Bez ohledu na to, jestli tam je keř nebo plot nebo další kravinky, který samozřejmě tu střelu zastaví. Jo. Takže používám APDS, ale uvidíte tady u té zhledy všechny munice, které se použijou. Takže používají tady heše, použiju tady i hity. Použil jsem tady veškerou munici a vyplácal jsem veškerou munici. Je tam konec byla ani jiná munice. Tady vystřelil Leopard, samozřejmě já jsem to využil a dal jsem mu přesně na pravou část do spodu, kde má munici, takže další kill a Leopard byl jasně mrtvý. Tady zprava jsem viděl, že se něco jede, něco lehkýho. No a je to šerben, vím, prostě ti hráči někteří berou třeba BTčka, BT5. Asi ten hráč neměl asi jináčí tam, bude asi koupil nějaký premiér na 7-7 a pak měl tady ty zmetky. To je katastrofa, potom si vyhrá, ty hráči nejedou ani do boje, ty jedou na smrt. Jo. Nevím, bázní, kreténi, hlupáci. Možná jenom, že neměli vyskoumáno, těžko říct. Pak tady ještě jsme mohli vidět další tank, tady TG2 háčko. Já mám nabitý hity a mohli jste vidět ten hit pro běru Chundur. Kdybych tam měl třeba APDS nebo možná heše, tak otázka, jestli to probiju pořádně, těžko říct, ale ten je to dělal svoje a probil to, udělal co měl, nic mu nebránilo, žádný keř, takže máme tady další pěkný kill. Tady byl Jack Tiger, já jsem mu to dělal trošku víc napravo do té munice, jako na roh. Tak se to netrefil ideálně. Já jsem nabil ještě jednou samozřejmě hit, ale já jsem teďka mířil špatně, je to moje chyba, omlouvám se, měl jsem vrít na levou stranu. Ale já jsem mířil zase napravo, že jsem fakt trefil ten růžek. Vedl jsem napravo, myslel na levou, na roh. A dopadlo to, že jsem ho nezasáhl na podruhý a někdo mě ho vyhrál. Škoda, tohle jsem mohl být další můj kill, bohužel nepovedl se. A tady jsem měl další tank. Všimně tady ví, že tady něco jede a je to super Pershing. Já jsem netrefil ideálně, on mě potom taky netrefil jakoby až tak ideálně, protože já jsem se naúhloval moc a ta střela se nějakým zázrakem odrazila, nechápu do teďka jak. Jednak teďka jsem si řekl, radši mu dám kanon. Možná trošku zbytečný, ale já jsem mu mohla trhnout do té levé části, vedle vele kanonu. Já jsem si řekl, že já potřebuji jistotu a dal jsem mu přesně od tyhle části, kde měl poslední čtený a je tady další kill. Dal jsem mu právě kanon, protože já jsem se bál, aby nevystřelil, protože znám to, že vydá jednu střelu, druhou střelu a pohoda a potom vystřelí, proto radši dávám přes i kanon, tak jsem dal kanon a pak jsem dal do levé strany věže. Takže je tady další kill, ty kry můžete vidět, že tady nabíhají jak na pásu, ani nevím, kolik, protože jsem má tolik killů, ale tady ten bebeček mi tady pěkně nasral. Krté nemůže počkat, musí se zemka srát idiot, bobec. Nuk. A i tady to nesnáší, když mi řekl, nebo točil, tam musí je, tam musí jít do cenu a musíme otočit jako kretén. Znamená, že mi tady vyžere jeden kill zprava, no. Šmejde. To je typický šmejd. To je nějaký děcko toho, z toho vyžere dospělý člověk. To je kretén, který mu je nějaký 12-13 let. Dobře. No nic, jdeme dál. Naštěstí jsme potom žádného kretena nepotkali. A hralo se zase normálně dobře. Tak, jeli jsme rovno potom na jejich respawn, říká, nebudeme se tady srát, nebudeme čekat, co se stane, a i ostatní tanky jeli už dopředu. Tady jsme mohli vidět H2-ku. Wow. My jsme nabitý heše, mohli jste vidět, co heše udělají, když mají průbojnost a když
ten stan trefíte pod obrovským ostrým úhlem. Samozřejmě i taky jako prase. Ještě zajízdy. Fakt super, super a pěkný kill. Pak tady ještě Panta 2. A tady jsem zasáhl nepatrně poklop. Samozřejmě velitel byl jen ničený. Zabitej, ničený, ne zabitej. Já tam byl ten zničený úplně, musel jsem mu trefit aspoň černě, ale bohužel ten tak moc nevyčuhoval. Já jsem tady viděl další dva tanky, já jsem nevěděl, co tady je nebo není. Já jsem byl taky trošku opatrný, říkám, počkám, počkám, my tady můžeme vidět tu záznamu, že tam je panter. Takže tam je kukubic. Který jsme se tady mimochodem, už jsem vědět, jako docela hodně sral. Takže poprvé jsem ho zasáhl nějak tak, jakž tak nějak době. To jsem viděl úplně. Dal jsem mu doprostřed. Dal jsem mu členy jako radistů, nebo nabíječe a řidiče. Říkám, dám mu to trošku veš tady nahoru a pohoda. No, no, padla. Jsme se dát těštivě, jsme se dát úplně do vršku, úplně do, skoro do poklopu. Bohužel jsem to trefil blbě, bohužel jsem přišel o další kilo. No a mohl jsem mít dva kilo na místu. Co se dá dělat? Škoda tohle stanku, škoda. A tady jsme mohli vidět těch tady hra a opět jsme mohli vidět hash. Tak to pěkně trefil a dostal to přesně, přesně na munice. Možná, možná to bylo APRSko, teďka nevím, aby nekecal. APRSko nebo to bylo hash. Ale tak či tak, pod tím uhlem jsem ho trefil úplně reálně. Tady jsem čekal, hlavně říkal, než se na uhle musím ho trefit a dostal to pěkně do boku. Takže jsem měl tady jednu střelu nabitou, myslím, že to byl hash, na 100% to byl hash. A říkám, zkusím od té věže, to tady trefit, je tady nahoře Tiger Wake a háčko. Veselé čuměl na levou stranu, něco tam viděl, možná tam byli protihráči už, jako by pro něj, pro mě spoluhráči. To jsem měl čas na toho pro ně trefit. Jsem to vyzkoušel na zadní čas, kde mám munici a bohužel jenom osádka byla vybitá, ale tank to přežil. Bohužel, to se dá dělat. Jinak tohle byla poslední střela, můžete vědět ve spodu, že už fakt nemám ani jeden náboj. Jinak 10 kg je pěkných. Děkuji vám, že se dívali až do konce a u dalších videí se mějte a zdar.